Toto je dát ready. Co to je? Daddy day ready. I can be walk and fly. Tyva, dělej, hej, já tě... Problém této hry. Jediný problém této hry. Jediný obrovský problém této hry. Je tu někdo? Není. Ale víš, co je dobré, že jsi furt první. No, to mám, no, to je to moc hezký, no. Já budu furt druhý. Ty vole! Že sranu, všichni jsou ready, tak to odstartuj! Dokud jsou první, jedem! Ty vole, to je taky bezkláda! To je bez čeká! To je bez noc normální. Bez ucho, bez oko, bez rasa. Úplně jak ve skrýmu vědná, tam byl to, co byl jenom na to střešila. Na co čekáš? Na co čekáš? Na co čekáš? Co prdele? Ty vole, jestli tady tohle se nespustí do 5 sekund, tak já někoho zabiju. 5 4 3 2 1 A já vás seru normálně. Колбасер по пояс голый. Ну давай на кухню. Бочка в бас колбасе.